Zahoďte mozky! Zahoďte srdce! Zahoďte všechno, co vás dělá člověkem! Staňte se prasetem! Staňte se prasetem! Milan Knížák s aktuálem se vrací a s ním odvážní bobříci Mikuláš Chadima Trio a Sen noci svatohánské Band Revival. Neopakovatelný koncert proběhne v Lucerna Music Baru v neděli 9. prosince od 7 hodin. Lístky v prodeji přímo v Lucerna Music Baru anebo přes internetové předprodeje. Pořádá Guerilla Records, vydavatelství druhé kultury. Vyser se na mě, odejdi pryč, vyser se na mě, láska je bitch. Zob se, ale zob se, zpívej. Vyser se na mě, zahoď svůj žal, vyser se na mě, svý slzy spal. Zase, ale zase a zpívej. Vyser se na mě, být mi pták, vyser se na mě, já už jdu spát. Zap se a zpívej.